jednu noc nocujeme v lese a druhou noc máme pro sebe vlastní barák ve Vladivostoku a bydlíme u tady místního oligarchy, kterýmu přezdíváme Papa Jefim. Vzal nás 4500 kiláků na úplný východ Ruska. A zítra půjdeme rybařit na moře, další den nám ukáže město a pak ten další den, protože spěcháme a potřebujeme se rychle dostat do Mongolska, než nám vyprší ruský víza, tak poletíme letadlem z Vladivostoku do Bajkalu a potom od Bajkalu to poženeme dolů na jih do Mongolska. Takže užíváme si luxusu, bydlíme ve vlastním domě pro hosty s třema koupelnama a dostáváme se do naprostého komfortu, užíváme si to a za chvilku bude zase skok zpátky.